Gol ve třetí minutě rozhodl celé utkání. No, já si myslím, že úplně rozhod. Rozhodlo to, že jsme do toho zápasu nebyli ochotní investovat to, co jsme investovali minulý týden. Je to prostě pořád na houpačce. Jeden zápas odmakáme, odbojujeme. Nejsme lepší, v Ledvicích jsme byli horší, ale odbojovali jsme to a pak přijde zápas doma s podle mě slabším soupeřem než minulý týden a hrajeme to jak mistři světa. A prostě dneska jsme si nezasloužili vůbec nic a ten soupeř klobouk dolů před ním, protože prostě ty kluci bojovali, makali a to se jako u nás jíst nedá. Prostě u nás nebylo nic, co by stálo jakoby za hodnocení. A bohužel, jestli chceme takhle hrát, tak bude mít velký problém tenhle rok v této soutěži vůbec jí uhrát. Nedostávali jste se v podstatě ani do velkých šancí, byli tam na konci samozřejmě jedna tutovka. Bylo spíš taková jako náhoda, protože my jsme jakoby vůbec nehráli týmově, hráli jsme hrozně individuálně a chtěli jsme si to uhrát jako všechno, každý jako sám na sebe a takhle se prostě bohužel fotbal hrát nedá na žádný úrovni. A to, že jsme na konci se dostali do nějaké šance, to bylo spíš chybou soupeře a jakoby ve finále jsme ji stejně neproměnili, takže asi to takhle mělo skončit, protože jsme si za ten výkon body nezasloužili.